zase kucí holky něco zajímavého. A ty, Joanko, taky se koukni. Když takhle chodím přírodou a máme takovou tu svoji oblíbenou cestu, jo, tak je vždycky dobrý se podívat a vzpomenout si, jak ty různý místa vypadaly třeba v zimě, že jo? Když jdeme okolo v létě, tak pamatujete si, jak jsem tady v zimě vám ukazoval, jak tam zamrzlo a jak jsem vždycky říkal, dávejte pozor, když jdete na led, abyste tam nešlápli, jo? Když by to bylo moc měkký, jo? Tak teďkon tady je konec června, jo? A ta celá louka, teda taková ta tůňka tady, je zarostlá takovým tím žabincem, jak se říká, jo? Žabinec to je. No a právě proto je to zajímavé vidět, jak ta příroda se mění, jo? A když potom na ní myslíte, jo? Když se doma říkáte, že co asi ta tůňka dělá, jo? Tak si ji můžete představit ve všech těch čtyřech ročních období. A nebo si ji taky namalovat, abyste věděli, jak ten život prostě má změnu, jo? Jaro, léto, podzim, zima, jak se ukládá ke spánku, jak se vstává. Tak tohle je ta tůňka, která může být úplně zamrzlá ledem, jo? A nebo může být v létě zase zarostlá žabincem. Tak jo.